A tohle je teda kolik? 2,5? 2,5 promila. Uf. Tak dvakrát zakroužíme kolem. Kolik kolem Plzně. Tak, ruce přes sebe, jak jsme to ukazovali. Ano, ano, ano. Takže se sundáte, pak se nandáte, to znáte, že jo, někde to odložíte a pak kde to je. Tak proto jsou takhle žlutý a my jsme je furt viděli, aby se měli furt u sebe. A proto tady taky mají takovýhle karabinky, aby jsme mohli mít tady. To můžeš mít asi nohy rovně, ne? Ty asi nepůjdeš pokrčený. No prejdi, jde jako...